Imposter syndrom. Zvedněte mi prosím ruku, vy z vás. Co máte pocit, já to pak budu definovat, co to je, ještě jednou se budete když tak hlásit, ale co máte pocit, že někdy jste prostě cítili imposter syndrom jako takový. Bez toho, aniž bych cokoliv ještě k tomu řekl. Zvedněte mi prosím ruku. Je vás strašně moc. A já se vůbec nedivím. Protože se říká, že až 70% všech lidí na celé planetě někdy jako trpělo imposter syndromem. Počítám do toho děti, starý, všechno mezi tím. 70%. A je to darda, nejste v tom sami a já jsem strašně rád, že jste tady. Mým cílem dneska, co bych chtěl, tak podělit se s váma, já tady mám nějakou jako strukturu, podělit se s váma nejenom o tom, jako co to je, kdo s tím přišel, jak se projevuje, ale hlavně o nějakých technikách, ke kterým já jsem si došel, který mě do značné míry pomáhají a určitě to prosím neberte jako vyčerpávající přehled, to za prvé, a za druhé berte to jako něco, co mohlo fungovat mně, co nemusí fungovat vám. A za třetí, prosím, pokud vy sami jste si přišli na něco, co vám funguje a co by mohlo obohatit ostatní, já jsem hladový potom to slyšet. Takže potom, ať už v rámci Q&A, anebo až se o tom jako budu bavit, co funguje, tak prosím neváhejte zvednout ruku. Čím víc to bude sdílecí, tím za mě lepší. Já vím, je to citlivý téma, může to být citlivé téma, dotýkáme se emocí, nepříjemných emocí, o to víc ocením, když se nebudete bát do toho jít. Nazdílím tuhle prezentaci, nemusíte si nic fotit, budete mi to být k dispozici. Jsou tady nějaký zdroje, a částečně ze kterých jsem vycházel. Full disclosure, jsem hodně typ, nejdřív si něco vymyslím a pak to jdu podkládat zdrojema. Takže ne všechno, co tady dneska zazní, tak je podložený těma zdrojema a něco je fakt jenom jako z téhle hlavy a větý. Jestli můžu něco doporučit extrémně, tak je podcast Finding Our Way, specificky tenhle díl o mailbagu, 30. díl, a záznam Milana Chvojky, jak se mít dobře v práci, který pro mě byl takový jako inspirátor, jak do tohohle téma vlastně jako naskočit a jak se v tom zorientovat. Tak, jdu dovnitř, jdu do tématu. Mám tady nějaké 3 oblasti, tak abyste věděli, co nás čeká. Tak, imposter syndrom. V češtině má krásný překlad syndrom podvodníka. A ten termín samotný je poměrně starý, vzešel z výzkumu, tady si to pak můžete přečíst, The Imposter Phenomenon in High Achieving Women Dynamics in Therapeutic Intervention, whatever. Co zjišťovali? Dělali výzkum mezi ženami, vysoce postavenými ženami v Americe, primárně CEO, manažerky a tak. A vlastně jako se bádali, co se jim jako děje v hlavě. A překvapivě zjistili, že většina z nich trpí tímhle, co následně popsali syndrom podvodníka, a že trpí strachem, že okolí velmi brzo přijde na to, že vlastně vůbec nic neví, že vůbec nic neumí, že jenom všechno hrají a bylo úplně jedno, kam až dospěli v rámci jako té kariéry a že vlastně byly jako fakt mega špičkový holky. A když se jako nořili víc do hloubky, do minulosti třeba jejich, tak zjistili, že často jejich paměť si pohrávala s realitou. Že měli pocit, že na škole mívali 2, 3, 4, ale se potom podívali reálně na ty vysvědčení, svítili tam samý 1. Od 1. třídy až do poslední. Jo, a je to, jo. Když si vezmeme, co to je ten imposter syndrom, co to vlastně potom olejbolovali, tak je to nějaký rozkol. A je to rozkol, který se odehrává pouze tady. Vůbec ne v tomhle reálném světě. Je to všechno o tom, co já mám v té hlavě, co ve mně to vyvolává. A je to rozkol mezi tím, jak já si myslím, že okolí vnímá mě jako individuum a tím, jak já sebe vnímám na nějaké jako škále. Jo? Zase, nic z toho není objektivní. A co je třeba zajímavé, může se to ze dne na den měnit. Když já jsem před 0,5 rokem nastupoval do Tufreshe, 3/4 rokem, tak jsem měl vyplnit něco, čemu se říkalo terče. Jo, nějakých 6 oblastí, později si ještě ukážeme, to je docela zajímavá technika. A na každé té oblasti jsem se měl ohodnotit od 1 do 4. 1, já vám to ukážu rovnou, aspoň bude něco zajímavějšího. Hele, 4 oblasti, jo. Explorer, Midway, Advanced, Master. Jo, kdo z vás zná Star Wars? Tohle je krásný prostě přirovnání. Anakin Skywalker, když byl 1, tak si tak jako řídil ty svoje speed racery, ale vlastně se sílou toho ještě moc neuměl. A čím byl dál, tak prostě
potom jo, si mohl postavit celé armádě a s tím jako světelným mečem tam jako šlehal. Jo, byl štverka, byl fakt jako master. A já jsem měl označit na těch jako nějakých kruzích, tady jako Visual UX Strategy, Design System, Research, Leadership, kde já se cítím. Já jsem to záměrně ve dvou dnech. V úterý tam svítily podstatně jinačí čísla než ve středu u mě. Vliv na to byl, jak jsem se cítil, jak jsem se vyspal, kolik jsem si dal kofeinu, ale taky, když jsem si připomněl, co bylo super, na jakých projektech jsem pracoval, co vlastně jsem odpracoval, jak podpořit argumentačně ty jednotlivé čísla. Dostanu se k tomu jako potom detailně, ale tímhle chci demonstrovat, jak je to strašně proměnlivý. A to, že teďka zrovna se cítím jako to největší hovínko na celém světě, tak se může jako zítra dramaticky proměnit. Vrátím se zpátky do té prezentace. A chci říct, že pokud si dneska něco máte odníst v hlavě, tak je to přesně tenhle obrázek. Je to takové to designerské, když dobře pojmenuju problém, můžu potom následně designovat dobrý řešení. A imposter syndrom, co to vlastně je? Jak jsem říkal, tady já si myslím, že si okolí myslí, že jsem tady, a tady já si myslím, že jsem tady a vlastně vzniká nějaká mezera. Čím ta mezera je větší, tím můj pocit strachu, že to prosákne, je větší a tím vlastně v mně se buduje nějaká úzkost, nějaký strach. Může se stát i jiná situace. Jo, a jak říkám, ve chvíli, kdy tohle je za mě vizuální popis imposter syndromu. Co se může stát, tak je situace, že já jsem skutečně tady a okolí mě vnímá tady. Jo? Je to obráceně a tohle už je nějaký jako popis reality. Já tomu říkám jako špatný marketing, nedokážu dostatečně světu dát vědět, co vlastně já jsem a co dokážu. A je to za mě nevyužitý potenciál. Já vím víc, já mám větší kapacitu dodávat nějakou hodnotu, než skutečně dodávám, než okolí vnímám, že dodávám. A pro mě je to v tu chvíli nějaká jako příležitost přibrat si zodpovědnost, přihlásit se o slovo, udělat si ten marketing trošku lepší, posunout si to. Ale taky se může stát, že okolí mě skutečně vnímá tady, já jsem skutečně tady a pak jako jsem ten imposter. Je to prostě to riziko toho failu. Může to být příklad ministra zdravotnictví v průběhu covidu, který úplně nebyl nejschopnější, taky se jich tam pár vystřídalo. Nebo použiju příměr, co jsem použil na Relux Campu, ale kdo sledoval olympiádu a viděl Reagan, tu breakdance tanečnici z Austrálie, tak myslím, že přesně tady jako zapadá do toho. Jo? Jako prostě neuměla. Může se stát. A ještě jedna věc k tomu okolí. Ve chvíli, on to může být jako hezký i jako motivátor, ten imposter, jo, když je jako dostatečně malý. Protože ve chvíli, kdy já jsem skutečně tady a okolí mě vnímá tady, to znamená, že ten gap není až tak velký, tak je to úžasný stimulátor k růstu, k mému vlastnímu. Já si můžu probrat, říct si, tyjo, to vlastně fakt neumím, dokážu si pojmenovat, co vlastně neumím a šáhnu potom a posunout se někam dál. Jak se projevuje, předtím, než skočím, jak se to může léčit? Bavil jsem se o nějakém strachu z odhalení. Úzkost, velmi často. Tyjo, po mně chcou tohle, to nezvládnu. Tak se stáhnu do ulity, ještě hlouběji. A může to být taky, najednou začnu odmítat. Ne, to je na mě prostě moc náročný. Odháním ty příležitosti a vlastně ještě víc zalízám někam do ulity a ještě víc vlastně před tím světem se schovávám. A co je jako nejhorší, tak můžu se začít vlastně samosabotážovat. Jo, když jsem jako ten úspěšný člověk, tak najednou vlastně se v úzovkách střelím do nohy a začnu dělat najednou úplné blbosti. A částečně, já nevím, jestli to nemám dál, ale řeknu, že už tady, částečně se tam může projevovat i najednou, že začnu jednat se strachem, začnu se rozhodovat strachem a začne moji kontrolu přebírat můj plazí mozek. A začnu jet podle zajetých standardů, zajetých nějakých zkušeností a vlastně nereflektuju ten kontext, neupravuju a opravdu ten můj výkon, ta moje hodnota, co přidávám, tak jako klesá dramaticky dolů, takže je to takové jako sebe naplňující se proroctví toho impostu, že přestože já vlastně bych byl schopen dosáhnout větší přidané hodnoty, tak vlastně ji nedosahuju. Bavil jsem se o tom, že 70% lidí tím vlastně trpí, včetně například Michelle Obamové, včetně Emmy Watsonové, která měla jednou hezký příběh jako představení daleko potom, co už jako Harry Potter skončil, tak se koukala do zrcadla po nějakém svém představení a vlastně se úplně rozklepala strachem, že už to není prosákne, že vlastně vůbec nic neumí, že to jenom hraje, že je herečka. To stejný Tom Hanks. Kámo, kdo nemá rád Toma Hankse, to je prostě úplně state of the art herec a přesto Tom Hanks tímhle pocitem trpí, že se zjistí, že je pouze herec, co hraje herce. Nejste v tom sami, ani náhodou. Hodně to postihuje kreativní profese
A to z velké části z toho důvodu, že my nemáme binární hodnocení. Dopadlo to dobře, nedopadlo to dobře. Ta naše hodnocení vlastně, jak kvalitní je ta práce, je taková jako škála, ještě mnohorozměrná, těžko uchopitelná. Nezaběhnutý role a typu první černoští CEO v nějakých medtech firem. Jo, někdo, kdo se nemá o koho opřít, kdo nemá kolem sebe ty příklady a kdo nemá tu vlastně jako rezonanci, jo, mám tady svého buddyho a prostě vím, že on jako jeho příběh je podobný. Ti tím trpí, protože nemají to zakotvení v realitě. A stejně tak průkopníky. Proč UX? Moje hypotéza, velká hypotéza. Jeden důvod, chybí tady formální vzdělávání, chybí mi ten štempl. Ano, já jsem UXák, jsem inženýr UXu. Druhý důvod za mě v průběhu covidu, tak byl nedostatek designérů na trhu. Na jednu stranu se sice propouštělo, na druhou stranu se nabíralo technologické firmy a začalo se povyšovat tak jako hekticky. A to povýšení přestalo mít nějaký jako základ v realitě. Takže tady jako vzniklo najednou spoustu očekávání, že každý je senior, každý je team lead, každý je whatever. A najednou, co jsem já s těma jako svýma zkušenostma, co jako přináším na ten trh. A často jsem byl povýšen a vlastně tomu nerozumím, proč jsem byl povýšen. A proto UX. Ještě jsem tam měl nějaký důvod a ten jsem úspěšně zapomenul. Tak a teďka, techniky boje. Hele, trhnu do toho a klidně jim fakt přerušujte a doplňujte. Šablona řešení, úplně jednoduchá. Jo? Když si zase vybavíme, co je imposter syndrom, já si myslím, že okolí si myslí, že jsem tady, já si myslím, že jsem tady. Jednoduchý princip, cokoliv, co mi pomůže tenhle gap snížit, tak je ku prospěchu věci. Pomůže mi cokoliv, co zblíží moje sebehodnocení s mým pohledem na okolní hodnocení. Tak, začnu negativně, co nefunguje. Cokoliv, co ten jako rozkol vlastně jako zvýší. Jo, já bych jako vypíchnul tohle. Když se stanete předsedou asociace UX, můj příklad, tak vám to nepomůže s imposter syndromem, spíš naopak. Protože najednou nastavíte očekávání okolí, že víte něco o UX, ale co dělá takový předseda? Administrativa, pořádání akcí, jako vyvabování se s lidma, s nějakýma sponzorama. S UXem to nemá nic společného. To byl za mě fail krok. Stejně tak, když začnete naboostovávat svůj marketing. Cokoliv, kde vlastně jako začnete dělat jako fejkový případový studie, kdy sám vidíte a cítíte, že vlastně to úplně v tom jako realitě není zakotvený. Zase, odchýlujete svoje vnímání okolí vás. Chápete, co tím? No. A taky, co nefunguje, tak ve chvíli, kdy prostě máte jako naleštěný YouTube, Twitter, whatever account, kde máte jako miliony a miliony odběratelů s nějakým jako povrchnějším contentem. Zase, to, že má někdo milion odběratelů na první pohled, wow, ten přece ví úplně všechno o tom řemesle. Jo, ale je důležité si vlastně říct, hele, opravdu to vlastně jako zakládá něco. Můžu já večer jako s klidným srdcem jít spát a říct si, jo, mám milion, protože jsem dobrý? Chápete, kam mířím? Co taky nepomáhá, když jsem takzvaně loď v přístavu. To znamená, dělám jen ty věci, na které jsem zvyklý, nejdu mimo tu svoji komfortní zónu, protože se jí bojím, whatever. Podle přísloví, hezký přísloví, námořní tematika, loď je nejbezpečnější v přístavu, ale být v přístavu není to, proč byla zkonstruována. Jo, loď prostě má vydávat se dál, má objevovat ty neobjevené kontinenty a tak dál. A v momentě totiž, kdy se vyhýbáte těm výzvám, tak vám ale furt tíká ten čas. Jo, už jste ten jako designér, ty 3 roky, 4 roky, 5 let, 6 let, nejspíš si váš manažer toho všimne, povýší vás, ale vy vlastně pořád jako vnitřně víte, že aha, ale já dělám furt jenom to stejný, neposouvám se. Jo, takže to úplně nefunguje. A trošku jsem o tom mluvil a nechat plazí mozek pod kontrolou. Na všechno říkat ano. Každý vlastně cokoliv mi přistane na stůl, tak řeknu jo, jasně, to splním, protože prostě tím získám ty zkušenosti a nějak to jako nasekám. No jenže vy to nasekáte a v momentě, kdy nemáte jako schopnost se zastavit, se reflektovat, tak za prvé zase funguje ten plazí mozek, jednám ze strachu, a za druhý, co tam je, tak vy nejste schopni se z toho poučit, nejste schopni vyhodnotit, jestli ta příležitost, co mi zrovna přistála na stole, jestli zase není ten loď v přístavu a vzít si z toho opravdu to, že jo, já jsem dobrý, já jsem se na tomhle něco naučil, nějaký překážky jsem překonal, dokážu o tom smysluplně hovořit a dokážu zase to okolí dostat na nějakou úroveň. Takže to mi nezafungovalo a budu rád, když mi potom doplníte, co třeba nefunguje vám. Co funguje?
Jo, já jsem fakt strašně dlouhý, potřebuji to zrychlit. Co funguje? Napsat si smysl, obecně. Jo, tahle sekce bude o tom informovat okolí tak, jak to je. Čím víc informací smysluplných já jsem schopen předat vám, abyste měli reálný pohled na mě, tím já se míň budu bát, že váš pohled na mě se odchyluje od reality. Úplně jednoduše. Takže napsat case study, co má hlavu a patu, je opřená o realitu a ideálně měl jsem na ní čas zreflektovat a věřím mi. Super. Druhá věc, co mě bože zafungovala, tak je můj kompas. S Milanem Chvojkou, když jsem se ho vzal za mentora, tak mě na začátku našeho mentoringu řekl, hele, Tobiáši, kam míříš, jo? Nevíš? Super, pojď si udělat něco jako kompas. Zjednodušuju. A vlastně z toho vzniklo tohle, jo? Sepsal jsem si, co jsou moje životní cíle, co jsou nějaké moje hodnoty, ale taky mě to jako donutilo sepsat si, co jsou moje superschopnosti, co fakt mám pocit, že jsem v tom jako ukotvený v realitě, a co jsou moje jako oblasti na zlepšení, na kterých chci posouvat se dál. A najednou, když jsem měl tohle, a když jsem měl tady nějaký jako rozvojový plán v úzovkách, tak jsem byl schopen tohle vzít, nasdílet s kýmkoliv, co jsem zrovna potřeboval, s kým jsem měl třeba spolupracovat. On se na to podíval a jeho pohled na mě najednou byl zase jako zakotvenější v realitě. Viděl tam nějaké zkušenosti, viděl tam nějaký vlastně oblasti, kde já fakt mám pocit, že jsem silný. A mohli jsme začít víc rezonovat. Super věc, kompas. Co taky mi zafungoval, a to designový deníček, na internetu o tom najdete spoustu věcí, tím se nebudu moc jako zastavovat, ale zase mít tu možnost jako zastavit se, sepsat si, na čem jsem pracoval, vypíchnout, za co jsem na sebe hrdý, je prostě pecka. Dovednostní terče, to je jedna z věcí, co děláme v TwoFresh. Já jsem o tom částečně mluvil. To je tahle věc. A já jsem to popsal jako jenom polovinu toho příběhu. Jo, mám tady nějaký dovednosti, někde jsem se ocejchoval, kde jsem ten Jedi Master, kde nejsem. Ale co tam pro mě bylo úžasně prostě jako punchi, tak byl moment, kdy na tyhle moje terče se podíval někdo, komu já důvěřuji, koho respektuji, kdo má mnohem víc zkušeností, než jsem já. V mém případě to byl Milan Chvojka a Lukáš Pitr z TwoFresh, když jsem nastupoval, a vlastně se na to podívali, nechali si o každé oblasti popovídat, doložit to nějakými důkazy v úzovkách, artefakty, a pak řekli, hele, super, Tobiáši, jo, tady tě vidím hezká dvojčička, tady tě vidím, hele, to je vlastně fajn, tady jako odpovídá, tady vy vizuální designéři u nás jsou trošku lepší než to, co tady vidíme, pojďme to trošku ponížit, a najednou mi srovnali ten můj benchmark. Najednou člověk, co viděl stovky a stovky designérů, mohl říct, aha, jo, super, ale ty si stojíš tady. Pro mě v tu chvíli spadl kámen ze srdce, protože jsem najednou měl o co se opřít. Měl jsem data. Tak, to byly dovednostní terče. A oni jsou přesně tak jako na pomezí, jako informovat okolí a získat víc dat. A co za mě funguje taky skvěle, teďka jsou v oblasti získat víc dat. Co fungovalo skvěle je v momentě, kdy jsem začal chodit na mentoring jako mentee. Když jsem měl toho Milana a mohl jsem s ním naprosto otevřít svoje srdíčko, vylít, s čím se potýkám, co mám za sebou, a zase někdo, s kým mám bezpečný prostředí, s kým nemám potřebu lakovat věci na růžovo, tak mi vlastně byl schopen dát ze své obrovské zkušenosti nějakou zpětnou vazbu. Byl schopen mi říct, jak se stojím, s čím se třeba on potýkal, a že se s tím třeba nepotýkal zas tak dávno, jako jsem si myslel, že se s tím jako potýkal, a vlastně jako najednou poměřovat se vůči někomu, ke komu mám respekt. To bylo skvělý. A stejně tak skvělý bylo, když jsme si ty role otočili. Ne teda s Milanem, ale se svými mentees, když jsem začal mentorovat, a najednou zase vidím nejenom po jaké cestě oni kráčí, ale mnohem víc jsem si přesně byl schopen zvědomit, jakou cestu už já jsem ušel. A že to nebyla úplně triviální cesta. A já teďka tady jako skočím do boku záměrně a zmíním něco, čemu říkám Everest efekt. A je to ten moment, kdy vlastně jako jdete na ten Everest a koukáte furt před sebou a říkáte si, ty brďo, tam je ještě 200 lidí, co ušli dál než já, a já jsem jako fakt unavený a moc se mi nechce, ale prostě těch 200 lidí je jako lepší furt. Ale už nás jako tak často nenapadne udělat jako tu otočku a říct si, ty brďo, pode mnou je tady 7 miliard lidí, co ani na ten Everest nerozhodli se vyjít, co ještě sedí doma u toho gauče, čumí na tu televizi a vlastně já je nevidím. Já se koukám jenom před sebe. Nemám tam tu zpětnou vazbu, nebo to uvědomění, že sakra, každý z vás, co jste tady, tak jste ušli ohromnou cestu, na kterou máte být hrdí. Everest efekt. Tak a co mi taky funguje? Získat víc dat, posedět si prostě na pivu tady, na kafe a s těmi dalšími peers, popovídat si o těch našich problémech. A je úplně jedno, jaká seniorita, ale prostě tam jako dojde ta harmonizace.
a prostě vy máte víc dat z toho okolí a víc se cítíte jako součást nějakého většího celku. Ne zase jako to malé hovínko někde v rožku. Skvělá věc. Co taky funguje za mě, tak celkově sekce poprace s pocity. Jo. A máme tendence, když k nám přichází nějaký nepříjemný pocit, tak ho odehnat. Co nejdřív, protože je nepříjemný. Mám kamaráda, skvělýho, Sebastiána, který pracuje s konceptem emoční orgasmus. Spočívá to v tom, že dokud neprocítíte tu emoci až do konce, tak vlastně vás pořád zůstává. Jo, je to takový to, že jste trošku, já to řeknu naplno, my nemáme tady děti, ty jsou předsáli, že jste prostě jako nadržení. A tak jako spěje to k tomu, jako vrcholu, k tomu orgasmu, ale vlastně tam nedospěje. Co ve vás zůstává? Pořád nějaká stopa nadrženosti. Ale v momentě, kdy tam jako vystřelíte a jako překlenete ten element, ten moment, tak najednou přichází spoustu dalších emocí. Přichází uvolnění, přichází nějaká jako sounáležitost, nějaká jako láska a další a další. A s emocemi je to strašně podobný. V momentě, kdy já trpím strachem, kdy cítím nastupující strach, je dobrý v tom zůstat, poprat se s ním, ať to odezní, a pak můžou přijít další emoce. Třeba ta hrdost nebo další. Superhero Dilemma. Kdo z vás viděl Spidermana jedničku, je úplně jedno, který origin story, všechny jsou stejný. Tak si možná vybaví tu situaci, že on získává ty jako schopnosti, ale vlastně jako si s nima tak jako bere. A uvědomuje si, že každý rozhodnutí vede většinou k nějaké osobní ztrátě. Jo, a teprve jako dochází tomu klimaxu toho filmu. A když si řekne, OK, ale není tady nikdo jiný, kdo by to mohl udělat, tak to prostě udělám já. Občas tak je to i v naší práci. Občas opravdu my nemáme všechny ty skilly, co by byly potřeba dodělat tu práci, dokončit ji na 110%, ale prostě nikdo lepší zrovna není v okolí. Tak se prostě hecněte a řeknete si, OK, tak možná jsem impostor, ale nějak se s tím poperu. A co mě třeba pomáhá, tak je takzvaná jako ranní mantra, která zní takhle. A long story short říká o tom, že prostě tak to je, prostě takový tady jsem. Nabídnu vám to nejlepší a co zrovna budu schopen, ale možná to nebude úplně to nejlepší top strop, co by prostě bylo jako proto jako potřeba. Ale vynasnažím se toho nejlepšího. A mě to pomáhá si prostě zvědomit, že každý z nás prostě děláme to, co umíme. Ne víc, ne míň, ideálně. A že ono to nakonec vždycky dobře dopadne. A co chci dvojnásob podtrhnout, tak je denní anebo týdenní reflexe. Já se snažím dávat každý ráno 15 minut času, aby zreflektoval předchozí den a den, co mě následuje. A tím si zase zvědomoval ty věci, které se povedly, které byly náročné, ale překonali jsme. A vlastně si jako zvědomovat, že ta cesta jako už nějakou dobu trvá a už někam jsem se dostal. Tak. A pak ještě jsou tady jako pár bonusů. A poctivě si to odmakat. Hele, tahle myšlenka je prostě o tom klidně zajít na tu univerzitu, nazbírat všechny ty bobříky a na konci jako získat ten jako výstupní štempl a mít v tom jako klid. Jasně, jde to? Víme. Tak, a jedna z věcí, taky jako zvědomění. Občas, když cítím imposter syndrom, tak možná jsem i vlastně mentálně zaškatulkovaný v předchozí roli. Jo, můžete si to představit, že jste UX designer, klidně senior UX designer, ale vlastně po vás firma chce, abyste začali přebírat, nebo okolí, vůbec prostředí, ve kterém se pohybujete, abyste začali přebírat lídrovský kompetence. Ale tím, že jste pořád vlastně jako mentálně, já nejsem lídr, jo, a děláte si tuhle mantru, tak vás to ještě víc vlastně zužuje, stahuje a nedáváte si to povolení jako rozlítnout se, odvrhnout tu ulitu a vzít si vlastně novou ulitu. A poslední věc, co tady mám, co mi funguje, si prostě občas přiznat, že hele, já o tom vlastně vůbec nic nevím. Je hezký, že za mnou jdeš s tímhle problémem, ale já o tom vím prd. A prostě to přiznat na rovinu. A klidně nabídnout řešení, přijdu zítra a něco nastuduju, nebo tak se na to pojďme společně podívat, uděláme to nejlepší, ale občas prostě o té věci fakt nic nevíte. A prostě tak to je. Tak, pak tady mám nějaký bonusové myšlenky, ale do toho nebudu zabrušovat kvůli času. To jsem řešil. Hele, a ještě zmíním dvě věci. Na WebExpu měla Adriana Rybárová přednášku na téma Imposter Syndrome, Measuring Your Design Impact, a ještě tam zmiňovala dvě věci. Byly moc hezký za mě. Zvlášť si pamatuju jednu, a to byla
jak tomu říká, něco jako happy board. Happy board. Vždycky, když mi něco, budu parafrázovat Adrianu, vždycky, když mi někdo něco pochválí, udělám si print screen a plácnu si ho na happy board. Vznikne z toho obrovská tabule, kde mám prostě print screeny, který jako mě všichni poplácávají po zádech. A v momentě, kdy jsem down, protože ty momenty, kdy se cítíte down, přijdou, tak si to otevřu, nechám to na sebe působit a vlastně mě to zase nakopne. A pak se bavila o OKRkách, ale to jsem moc nepochopil, tak do toho nebudu zabrušovat. Máte to když tak k dispozici. Kdybyste se proklikli na tenhle odkaz, chce to po vás přihlášení e-mailem, má stačí zadat podle mě libovolný e-mail, pustí vás to. Tak takový tip. A to je asi všechno, co jsem k tomu teďka chtěl říct. Takže dám prostor pro zpětnou vazbu a pro sdílení vašich zkušeností. Budu strašně rád za cokoliv, co tohle pomůže doplnit. Říkám, není to vyčerpávající. Já bych se ráda zeptala, jestli máš nějaké tipy pro manažery, kteří mají, nebo team leaders, mají v týmu lidi, kteří mají imposter syndrom, nebo nějaké takové problémy, tak jak je nejlépe podpořit, aby se toho zbavili? Super otázka. Radil by někdo, kdo má pod sebou lidi a někdy třeba tohle řešil? Máme tady jednoho rádce. Já se pak tomu taky zkusím vyjádřit. Mě teda spíš napadlo, co jsem si uvědomila, že pomáhá tady v MSD, že my máme jako nějaký sharing sessions, kde se střídáme a sdílíme ty své zkušenosti a to je super na to, že člověk tak nějak pochopí, kde je na základě toho. Takže to si myslím, že obecně může pomáhat. Sharing sessions. Někdo jinak doplnil by? Šimi. A u nás hodně funguje, že se zaměřovat na ty pozitivní věci, jo? Protože často na těch design kritikách a tak se pořád vrací ty věci, co jsou špatně. A tuple u těch juniorních designérů je prostě fajn si říct na začátku první 3 minuty, pojďme projít, tady to bylo dobře, tady to bylo dobře, tady to bylo super vymyšlený a tady to je ta poslední část, co potřebujeme změnit, než se rovnou vrhnu na to, pojďme diskutovat to, co musíme změnit, protože to pak v těch lidech jako vyvolává jenom pocit, že vlastně všechno je kontinuálně špatně a že se musí pořád něco měnit jako na jejich práci, což není pravda. Super, děkuju. Ještě někdo? Aha, ano. Možná jako být s těmi lidmi v tom, jako dát možná najevo, pokud je to poprvé, tak jako ten úkol vypadá těžký, ale když to neúplně zvládneš, tak rozhodně nespadne barák, rozhodně nespadne firma. Hele, snad si nemyslíš, že se mi nikdy nestalo, že jsem se v 9:50 zbudil a zjistil, že v 11:20 mám přednášet někde v Kolíně a pak jsem si uvědomil, že jsem si dotýka myslel, že to je až za týden a nemám ani slovo k tomu. A mám na to 40 minut. A to ještě s pozdním příjezdem o 20 minut. A taky se stává a jde to a pak to dopadne tak, že jako tam moderátor prostě vyměnil 2 přednášky a polovina lidí nepoznala, že jsem přišel pozdě. Super, děkuju. Honzo? Já bych chtěl tady vzpomenout vlastně ten framework, co má i TwoFresh. Mně se to hrozně líbí. Musím přiznat, že máme trošku méně vizuální a debilnější, možná triviálnější, ale obecně ta práce s tím, že každý má nějaký role, nějaký skills a sám se je monitoruje a provádíte ty lidi tím, jak rostou na jedničkách, tak to si podle mě to je ono. Jakože, že oni si nastavují cíle a rostou. Super, děkuji Honzo. A já bych to doplnil právě TwoFreshem. My vlastně tam máme několik úrovní, co tohle řeší. Jedna úroveň, tak jsou guiding sessions, což víceméně jako odpovídá tomu mentoring, a kde každý designer, když se cítí, a vlastně se může cítit i svůj, nemusí se ani cítit nesvůj, tak si může se svým guidem dát prostě hodinu a půl posezení a vlastně to vyložit na stůl a to strašně pomáhá. Fakt se to za mě blíží až nějaké jako psychoterapii, coachingu, mentoringu, tady tímhle. To je jedna rovina. Druhá rovina, máme kvartální review, kde se snažíme podívat vždycky za těma uplynulýma 3 měsícama, co se tomu člověku povedlo. Co vnímá, že se třeba nepovedlo, kam se chce posunout a jestli se třeba někam posunul za tu dobu. A je to diskuzní formou, není to jenom, tak s nám to tady předložil, OK, dobrý, tak běž domů, ale bavíme se o tom. A zase v momentě, kdy tam máte člověka, který ho respektujete, který mu věříte, tak pro ně je to strašně odlevující slyšet, že jo, jsi na správné cestě.
A máme tam ty terče, které máme i navázaný třeba na odměny a nějaký kariérní růst různý. Takže máme jako vlastně visibilitu nebo jasný plán, co bych měl nastudovat, abych se posunul, co se ode mě očekává. To je taky strašně odlevující, když máte jasnou vizi, nějaký plán. A pak jsem chtěl ještě říct jednu věc a to jsem zase úspěšně zapomněl. Asi to nebylo tak důležitý. Ale tyhle věci, ty bych podtrhl a myslím, že i dolů do toho týmu by to mohlo fungovat. Co podle mě nefunguje moc, tak když mi ten assessment řekne někdo, koho já nerespektuju, anebo kdo vlastně není tak vyskylovaný, že v mých očích nemá tu schopnost to adekvátně posoudit. Jo, když prostě přijde nějaký klidně CEO, ale který vůbec neví prd o designu, tak jako, hele, hezký, děkuju Petře, ale co mi to vlastně má dát, kromě toho, že jo, jsi dobrý pracovník, pokračuj ve své práci. Pet. A ještě někdo, něco, co bych tomu chtěl doplnit? Já bych chtěl možná dodat jenom jedno pozorování, že ten gap vlastně, když ho neřešíte, když neděláte ten střes s realitou, tak postupně roste. A čím víc roste, tím je pak těžší udělat to srovnání s tou realitou, protože o to víc se bojíte. Takže moje doporučení je jenom jako vlastně co nejčastěji dělat to srovnání s tou realitou, to znamená překonávat se třeba nějaký svoje malé strachy a díky tomu vlastně se udržíte v tom jako v tom malém gapu a pokud už se dostanete trochu dál a je to pro vás fakt těžký, tak to, co říkal Tobiáš, vlastně najít si někoho, komu důvěřujete, kdo třeba je jako mimo tu práci, kdo vás nebude hodnotit a s ním vlastně ten gap postupně snížit. Super, děkuji Matěj. Nevím, jak na to zareagovat. Tak reagovat nebudu. A ještě nějaká otázka, než přijdeme plynule k dalšímu tématu, které je relevantní imposter syndromu a ten mentoring. Ale ty jsi zmiňoval, že když třeba prostě s někým novým, že mu pošleš ten kompas a tady ty materiály a vlastně on se ti nějak líp dal v prostoru. Kolik vlastně myslíš, že se ti ale zavře tady tím jako dveří? Když vlastně rovnou ty lidi tě třeba nějak vnímají, nabídli by ti, tak doufám, že neumřeš, než to řeknu, nabídli by ti třeba nějaký příležitosti, které by tě mohly brutálně posunout, i když na ně podle svého nějakého kompasu nebo ničeho nemáš. A teď ti vlastně nenabídnou, protože ty jim přesně řekneš, mý design systémy jsou na 2. To znamená, že vlastně jako nemá vůbec smysl řešit s Tobiášem něco komplexního. Tak jak koukáš tady na to? Zatím se mi to nestalo. To je jedna věc. A druhá věc je, je to vlastně jako dobře. Pokud jeho očekávání je podstatně výš, než co já si myslím, že bych komfortně byl schopen dodat, tak tím předcházím jako krizi jako blázen a přijde mi to transparentní. Když nemám ten štempel, kterým se ovývat, že ano, na téhle jsem úrovni, tak vlastně je to o nějakým hledání jiného způsobu, jak to odkomunikovat, pokud tomu slouží terč, a on to nikdy není jenom prostě jako 2. Ty většinou se o tom bavíš a říkáš jako i tomu klientovi, co vlastně znamená ta 2, co si pod tím představovat, ale nejenom máš něco hmatatelného a na čem tu diskuzi postavit, než, no tak mi popovídej o své historii designéra. Tak kde začít? Tak chvilku jsem dělal tam, pak tam. Já chci tím říct, že je to vlastně super nástroj, jak si vykomunikovat vlastně potenciální failure do budoucna. Jestli je to srozumitelný. A pokud bych tu práci kvůli tomu neměl dostat, tak ji nedostanu. A je to úplně fér pro všechny. A nebo prostě jsem střelec a nalakuju to na růžovo a nějak to prostě odmakám. Jo? To se jako taky může stát. No. Asi jde o to, co je pro tebe důležitější. Jo, kde máš nastavené ty hodnoty. A pro mě třeba hodnota transparence je hodně vysoká. Bych měl ještě jednu otázku, jenom jak to vnímáš, takový ten přístup fake it till you make it, který docela často potkávám třeba jako u amerických států. Já vám říkám, pokud s tím bojujete a je to pro vás nepříjemná situace, se kterou chcete něco udělat, super, tak tady máte nějaké věci, co mi zafungovaly. Pokud s tím nebojujete tolik a vlastně jako jste ty střelci úplně v cajku, tak to neřeš. A řeš nějaký jiný problémy, co máš v životě. Vysnělo blbě.
Chápeš mě, Mati? Super. Tak, děkuju moc, byli jste fantastické publikum. Já už bych přestal mluvit, aspoň na dalších 45 minut a pozval na pódiu Petra Štědrýho a z jeho designer, philosopher, curious mind, strašně hezký popis na LinkedInu.